že zdravšu ľudia, dneska tady máme další video, máme tady další hororové video, protože ano, zase Baby in Yellow vydalo kámo nový update a máme tady Christmas Eve. Jsem na to zvědavý, jdeme na to. Kámo, toto je prostě nekončácá séria. Táto séria v životě neskončí. Každopádne ve videu išlo o tém, že Baby in Yellow vydali nový update, ktorý sa volal Christmas Eve. Vypadá sa to o tom, jak je to veľce nekončiaca série, ak je to kávo, ale to bolo fakt akože super video kávo. Toto bolo akože dokonalé video kávo, to bolo všetko, to bolo absolútne podarené video kávo. Ani na dlhé, ani na krátke kávo, úplne akurát kávo, krásne mi podarilo dohrať tento profícky gameplay, ty vole, gameplay od tejto retardovanej hry. No ale co urobí OBS-ko, tak je to, že úplne ty vole 60 FPS-kového videa urobí, že to nebylo ani v FPS-kách, ty vole, chápeš? To bylo také, že tam bylo raz jeden frame, asi minutu, potom zase další frame, asi minutu, potom zase 2 minuty další frame, potom zase půl minuty další frame. To co bylo za sračko, ty vole, prostě to video absolutně se neprehrávalo, kámo, to bylo, že jeden frame za minutu, ty vole. To bylo FPS, ale to nebylo FPS, ale FPM, to frames per minute. Ty vole, tam je 100 sekund, no to je sračka prostě, chápeš, OBS-ko, to je celé dofakalo tentokrát, ty vole, OBS-ko, messed up this time, very much, boha, ale co sa mi deje celú dosť dneska teda. Takže tak, video tady není, ale bylo to super video, takže si predstav, v hlavě si predstav, jak by mohlo vypadat úplne, že je super video ode mňa, predstav to v hlavě. A to bylo toto video. Takže asi tak, OK. No, takže sice z videa nic není, ale aby ste konečne mieli aj nejaké zmysluplné video na tento kanály konečne. A nelej vole, že kalendárne adventár, veľice video další. A potom toto, tak tady máme špeciálnu vec a to je, že si, že keď vám nestačí kalendárny adventár, potom máme unboxing druhého. Prosím pekne, druhého kalendárneho adventára. Nejde mi, na co to mám, kámo, jde se, tu sa ľahko se prostě potáhal, tu se to rovna trhlo, takže jdeme. Mám tedy unboxing druhého kalendárneho adventára. Počkaj. Ok, takže tu máme prosím pěkně druhý kalendárny adventár. Najdeme si jednotku a pojďme si včera otevřít od jednotky po pětku, kalendární adventár. To co prostě chceš. Jedna. Toto je o hodně lepší kalendární adventár, ty vole, než ten bílkový, počúvaj. To krásně to dá. To co krásně tady prostě tak strčíš prostě důru a prostě tam krásně odlupneš, ty vole. A to fakt se vůbec netrhá, ty vole, to je hodně lepší než bílkové. Čokoláda. Skvělý tu čokoládu, to asi nemůžeme povídat, že je o hodně lepší, ale overall, výnosy toho kalendárneho adventára je lepší prostě. To byla dvojka. A to je pětka. Když se otevřeš. Žádné potíže. Zvon. Zvon. Co bude tento kalendárny adventár? Rozmýšľam, či budem mať každý deň 2 čokolády, alebo všetko vyžené celý. Asi ho vyžené celý. Takže asi tak, to bolo pro to video všetko, pokud sa mi dalo, že za like, odber, budeme celý, uvidíme sa udržovať, a ja sa tady s vama dvojma, kalendárnymi adventárnymi a lúčim a uvidíme sa udržovať, takže takým. A uvidíme sa u ďalšieho videa, ktoré už nebude vánočné, takže sa s tým, čus.